den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl použijeme slevy. Je jasné, že prodejna je plná sleviček, to znamená jednokusáčů, dvoukusáčů, je jasné, že nemáme celé velikostní řady, a my je ale chytře použijeme, protože tím, že tady samozřejmě zůstal jeden kus, dva kusy, tak máme velkou škálu barev. A velmi zajímavé dneska ráno bylo, že když jsem si dávala kávu a snídala jsem, tak jsem si tak jenom přečetla ráno komentáře a tam psala jedna paní, jestli bychom mohli vysvětlit, jak se pozná podzimní tep a jaké barvy mu sluší. A já jsem se jenom tak pousmála a říkala jsem si, jo, přesně tuto kapitolu o módě jsme chtěli takhle poodkrýt a trošičku vám přiblížit. Na začátek chci říct, že nedá se to takto přes kameru vám vysvětlit, protože světla trošičku mění barevný podtón a nevždy ten výsledek je takový, abyste to poznali. Každopádně já budu dělat všechno pro to, abych vám alespoň poodkryla tajemství barevné typologie malinko a spíše vás i nasměrovala třeba na člověka, který mě osobně pomohl, který mě osobně vysvětlil, jak to o těch barvách vlastně je, proč jsou důležité a jaký důraz tomu přikládat. A právě jaký důraz přikládat osvětlení, jaký důraz přikládat všem těm věcem a okolnostem kolem. Takže určitě to nejde tak, že přijdete na prodejnu a řeknete, jaký barevný typ jsem. To je šílené, tak toto nefunguje, nejde to odhadnout, opravdu by to byl jenom pouze odhad, není to profesionální. A jestliže vás zajímá, do jakého barevného typu spadáte, tak je úžasné využít opravdu například služeb Vlasty Neuwirthové. Já určitě na konci videa napíšu přímo její jméno, abyste si ho mohli třeba vyhledat. Je prostě báječná, je podle mě jedna z nejlepších v oboru, ale aktuálně nevím, jak moc má plný diář a jak na tom prostě je, co se týká času, takže vám nechci nic slibovat, ale vděčím jí za to, že se v barvách o dost víc vyznám, než když jsem ji vlastně nepotkala. Tak a pojďme rovnou na video, kde si ukážeme vlastně studené tóny a teplé tóny. Úplně pro začátek, úplně, když tomu vůbec nerozumíte, tak je dobré si říct jenom, jako v tomto díle asi neobsáhneme úplně celé školení barvové typologie, protože já sama jsem se to učila vlastně několik víkendů od rána do večera, takže chápeme, že za 20 minut to asi úplně jako nevíde. Ale poodkryjeme tajemství, jak se vlastně rozdělují ty barvové typologie a hlavním rozdělením je právě ta studená a ta teplá. Takže pojďme na video, kde si ukážeme, jak vypadám já a Jitka v teplé barevnosti, jak vypadám já a Jitka ve studené barevnosti. A po videu si povíme víc o nás dvou a jak to máme, nemáme a odpovíme možná na pár otázek, které byste mohli mít k tomuto tématu. Tak pojďme na to.
malinkou ukázku toho, jak vypadá vlastně studená barva a teplá barva. To je základ pro to rozdělení. Když přijdete k barevnému typologovi, skutečně profesionálovi, tak má výborné světlo. Světlo je základ, musí být neutrální a ideální je, když jste nenalíčená, schovají se vám vlasy a takzvaně se jedou barvy. Prostě barevný typolog vezme červené, on to tam má nachystané, takže vezme červené a přikládá vám k obličeji různé odstíny a sytosti červené. Ta pleť se nějak zbarvuje, on nesleduje tu barvu, ale sleduje pouze váš obličej. To, co to dělá s vaším obličejem. Jestliže se vyhladí vrásky, zmizí třeba žilky, pokud je máte, sjednotí se pory, je to vaše barva. Chápu, že když nám bylo 15, tak jsme jako neřešili, do jaké barevné škály spadáme, dokonce jsme si nabarvili vlasy úplně do jiného barevného tónu a prostě hráli jsme si třeba chvilku na zrsku, nevím, jak jste to měli vy. A samozřejmě ta naše kůže, která byla takzvaně dokonalá, tak zvládla téměř vše. Když přibývá věk, třeba přibývá i stres, nebo stačí, když se vám narodí miminko a pár dnů se nevyspíte, tak ta pleť vypadá víc ochable, víc unaveně a logicky, když nosíte potom ty správné barvy, tak pomáháte tomu, aby i když nejste nalíčená, i když nejste vyspaná, tak abyste vypadala co nejlépe. To samé se samozřejmě odráží v líčení, to znamená, když vím, že jsem studený typ, tak si asi nebudu úplně kupovat třeba rajčatovou rtěnku, která vyloženě má ten teplý podtón. Zase nám to uškodí. Neříkám, že to nemůžete nosit, ale prostě vám vyletí tady ty vrásky kolem rtu. Vím, že moderní doba říká, že můžete nosit všechno a že vlastně barvová typologie je jako k ničemu. Já si to nemyslím. Myslím si, že je to jako se vším, že je potřeba k tomu přistupovat trošičku s láskou, s úctou a když máte chuť nosit šedou a jste zima a prostě zrovna máte období, kdy chcete nosit tu šedou, takže to je víc třeba do škály toho letního typu a hned si vysvětlíme, jak to je. Tak rozumíte, tak si ji noste. Jenom prostě vaše pleť nebude tak zářit a vy nevyužijete jakoby ten svůj potenciál naplno. To je vše. Je to úplně se vším oblečením takto, že když chci nosit oversize, můžu nosit oversize, nikdo mi to jako nemůže zakázat, ale jsou typy postav, kterým to sluší víc a jsou typy postav, kterým to sluší míň, to samé styly. Ale o tom si vlastně už vykládáme skoro rok a půl, takže už vy, co nás sledujete delší dobu, jste docela, bych řekla, hodně znalé. A pojďme teda na to rozdělení. Takže řekli jsme si teplé, studené, dobře. Co si mám pod tím představit? Těžko se vám ukazují nějaké obrázky lidí, kteří mají studený podtón pleti, teplý podtón pleti. Na internetu koluje spousta různých pravidel, jakože olivová patří tam a tam, když máte hnědé oči, patříte tam a tam, že máte zelené, patříte tam a tam. No, já jsem zjistila po školení právě s Vlastou Neubertovou, že to je všechno úplně jinak a že zima může být blondětá, i když vlastně zimní typ se řadí mezi tmavou vlase, jakoby, že byste řekla černé vlasy, tmavé vlasy, a on může být blondětý. Tak najednou vám to takhle celé se rozháže a nevíte vůbec nic, ale já bych řekla, že základ je nevnímat tady ty detaily, že si budete jako zkoumat po košku, jestli má žlutý podtón nebo porcelánový. To je velmi těžké, protože jsou i pokožky, které jsou takzvaně neutrální a tím pádem nezjistíte vůbec nic. Je dobré spíše se skutečně zaobírat těmi barvami. Když nemáte v okolí nikoho, třeba komu byste se svěřili takzvaně do té odborné péče, tak stačí si vzít co nejvíc barev, třeba teď řeknu červené nebo modré nebo růžové, a jedem, buď lososová, nebo růžová. To znamená, úplně snadno, vezmu si třeba i trička, ručníky, to je úplně jedno, co najdete doma. Vezmu si jeden vyloženě teplý podtón, to znamená, je tam ta oranžová, je tam vlastně ten oranžový podtón, který je vždy teplý. Ať už je to meruňka, ať už je to losos, vždy, když tam vidíte tu, nebo oranžová, vždy, když tam vidíte tu oranžovou, tak je to teplý podtón. A pak tady máme klasickou studenou růžovou, která je taková hodně zaprášená, to znamená letní barvička. No a když si budeme takto přikládat, já jsem teda teď nalíčená, ale kdybych si takto přikládala ty barvy,
tak ideálně, když by to teda bylo celé lososové, ať to vidíte u toho obličeje, tak vidíte, co to dělá s obličejem, která z nich je lepší. A takto tím vyřazováním zjistíte, které barvy jsou vlastně pro vás ty lepší, ty optimálnější. Když jsme u těch růžových, tak pak, když bych vyřadila tuto, protože teplou teda ne, teplou u mě ne, tak si vezmu růžovou, která je ostrá, výrazná, je tam bílý podton, je to čistá barva, zářivá a právě ta zaprášená do růžova. Když je to zaprášené do šeda, je to takové jakoby zapudrované, tak to jsou právě ty letní tóny, ale hned si to vysvětlíme. Já jenom bych chtěla, abyste viděli ty jako sytosti, ty kontrasty, že tahle je výrazná, tahle je jemná, obě jsou studené, ale prostě vidíme, že je tam rozdíl. Vezmu si tuto k obličeji a tuto a tuto a tuto. A takhle to zkouším. A dívám se na sebe. Vůbec ne na ty věci, ale na sebe. Vy to určitě musíte vidět na mě, protože tam je to jasné. Já mám hodně zářivé oči, zelené. A mi vlastně pomáhají vyloženě tady tyto výrazné barvy. Takže kdo to neviděl, zkoušejte na sobě. A zase, pokud bych byla letní typ, tak to bude tak, že tato barva mě přebije a vy už uvidíte pouze a jenom tu vestu. A tato mě podpoří a bude v harmonii. Takto přes to video je to trošičku složitější vysvětlovat, jak to máte dělat doma. Proto říkám, když máte odborníka, je to nejsnadnější se něco o sobě dozvědět. Já na to nemám podmínky, nejsem barvový typolog. Sice jsem prošla kurzem, ano, mohla bych to dělat, ale nemám ty podmínky. Nemám tu škálu těch materiálů a já to tady na prodejně prostě s vámi neudělám. Jediné, co vám mohu pomoci, je, můžeme se pokusit vyzkoušet na vás různé tady ty podtóny a říct si, dobře, tady ta je lepší, ale úplně vám jako nevyberu tu barevnou škálu přesně. Jo, já jenom vidím, jestli vás to podporuje nebo vás to jako stahuje pryč. Takže tohle samozřejmě patří mezi naše znalosti na prodejně. Mají je tady téměř všechny holky. Pracujeme na tom, aby byly skuteční profíci, takže jedeme každý týden školení, každý týden se učíme. Ale já bych jenom tady chtěla podotknout, že nelze dělat na prodejně barvová typologie, jakože si pod tady těma zářivkama budeme řešit, jestli odstín sem nebo o odstín tam, to nezvládnem. Ale takový ten nástřel, jestli studená nebo teplá, jestli výraznější barvy nebo jemnější, samozřejmě zvládneme. Pojďme na video na inspirace z kolekce, pojďme se podívat na takovou plejádu těch kousků a já jsem tam záměrně vždycky napsala, do jaké barevné škály je to zařazeno. Jestli více do jara, do léta, do podzimu nebo do zimy. A říkám jestli více, protože nejsou to úplně, jak říkám, ty optima, ale sledujte, možná se na tom trošičku můžete potrénovat. Ty z vás, které to znají, záměrně jsem to vždycky dala až ke konci té ukázky, abyste mohli hádat chviličku a pak to tam klikne. Takže hádejte jaro, léto, podzim, zima.
Pojďme si říct, jak to vypadá s teplými odstíny a podtóny, kam patří vlastně v tom jaru, leto, podzim, zima teplé tóny a kam studené. Ty teplé jsou jaro a podzim a studené jsou léto a zima, takže to jde na přeskáčku a vyjadřuje to, to, co cítíte v těch ročních obdobích, to znamená jaro, svěžest, kvetou narcisy, květiny, všechno voní, tráva je zelená, ale je zelená jinak než třeba v létě nebo na podzim. Je svěží, je jako jablíčko, je to taková ta svěžest maximální a docela bych řekla i čistota těch barev. A tady si ukážeme, kdy je rozdíl mezi jarem a létem. A já to ukážu úplně nádherně. Doufám, že to teda půjde vidět. To nikdy nevím do té doby, než to začnu stříhat. Já věřím, že tam aspoň trošičku vidíte ten rozdíl, kde tady je úplně zářivá barva, úplně září ta barvička. A tady už máme trošičku zašedlý ten podtón a je to více ledové ta barva. Jo, jenom tak pro představu přidám ještě zimní barvičku, která je takhle ostrá. Takže tady vidíme nádhernou plejádu těch barev, které jsou vlastně, dvě jsou studené, když vám to takhle přidám. Dvě jsou studené a tady ta je vloženě jarní barva, která je svěží a má ten žlutý podtón. Jednoznačně bych řekla, že tam, kde je žlutý podtón a svěžest, tak to bývá jarní barva. Léto bývá vždy zaprášené a takové jakoby mlhavé. Také si to můžeme ukázat na béžových podtónech, kde to uvidíme krásně. Další příklad, jara, kde je to jakoby taková ta vaječná skořápka, taková ta skořápková barva. Tak toto je typická barva pro jarní typ. Takže když vám bude slušet takováto barva, nezežloutnete, protože třeba zima v tomhle zežloutne. Takže když skutečně jakoby vás tato barva podpoří, tak jste vyloženě jaro. A potom tady vidíme, že už je to takové jako zaprášené, je to taky béžové, ale už je to zaprášená barvička. Vidíme, že tam je i ta šedivá, šedistý podtón, tak to je léto, letní typ. Teď se mě ptáte, dobře, teď jako a chápu jaro, léto, rozdíl a máme podzim, zimu. Podzim, zase, co vidíte venku v přírodě? Venku v přírodě jsou spadané listy, všechno do okrova, do takových těch zemitých odstínů, do zemitosti, do oranžové, vidíte oranžovou, žlutou, zemitou, kejmlo, takové ty odstíny a to je přesně ono. Jak vypadá ten typ? No, může to být třeba zrska, ale taky nemusí. Jo, to je velmi těžké, tak to jakoby, kdybych tady měla teď říct, jak vypadá typický typ, tak ano, jaro by mohlo být světlovlase s modrýma očima, léto by mohlo být třeba šedé oči, nebo takové ty ne tak výrazné, a taková ta evropská klasická barva, něco mezi hnědou a šedou, taková ta vlastně tmavá blond, se říká v kadeřnictví, tmavá blond je vlastně hnědá. Takže to by mohlo být léto, podzim by mohla být ryšavá žena s výrazem takové té krásky kudrnaté, jako je třeba Vica Kerekeš, jo, takový ten typ ženy, tak to by mohl být podzim. No a zima by mohla být třeba Cruella, která má černé vlasy, že jo, a bílou pleť. No a máte to. Jenže mezi tím samozřejmě jsou i mezi fáze, někdo je třeba jaro s příklonem do léta a začíná se nám to už zesložiťovat, takže určitě bych to nedělala tak, že mám zelené oči, tak jsem třeba podzim, jo, nebo jaro, to takhle nefunguje. Tak proto to tady zastavuji, že skutečně bychom měli si udělat na sebe čas, jestli to chcete zjistit. A buď navštívit odborníka, anebo teda ideální stav doma za denního světla, boční světlo, denní, co nejvíc samozřejmě, takže teď v tomto období třeba kolem té 12. hodiny, i když se dívám ven, tak by bylo fajn, kdyby svítilo sluníčko, lepší je to potom dělat třeba z jara. Zakrýt si vlasy a jet ty barvičky, jak říkám, používejte ručníky, používejte všechno, co najdete, manželovi trička, dětské oblečení, ale vždy to dělejte tak, že si vezmete zelené odstíny, všechny možné, které najdete, červené odstíny, všechny možné, které najdete a takhle to vyřazujte, ale chápu, že pro mnoho z vás je to třeba složité.
Jak říkám, když nás navštívíte, tak my samozřejmě někam se nasměrujeme, to určitě ano, ale nečekejte, že vám tady jako dáme takzvaně medaily, že jste jaro s odklonem do mírné zimy, to skutečně tady nelze. Když se zaměřím na ten podzim, tak vidíte, že tady už je ta zemitost. Jakmile je v té barvě zemitost, tak jde víc trošičku do podzimu. Ale každopádně je to teplá barva, jestliže jaro chce nosit tuto barvu, úplně ideál. Může to zkombinovat. Kdybychom to měli zařazovat, tak je to víc do podzimu. Další třeba příkladem krásné zelené podzimní je tato. A tady vidíte, že potom velice snadno ty barvy jdou k sobě. Takže když už budete vědět, že jste třeba letní typ, tak pak všechny ty barvy k sobě půjdou automaticky, protože budou mít podobný podtón, budou mít tu šedou, takovou tu... můžou být i výraznější, ale ne tak výrazné jako ty zimní barvy. Takže takto nádherná kombinace barevná, jak jsem říkala, zemitost. No a když si představíme tu zimu, to znamená roční období zimu, tak je zima, většinou je třeba nasněženo, je bílo a od té bílé se všechno odráží a je to velmi, velmi seté. To znamená opravdu výraz. Tam v těch barvách vždy musí být čistota, výraz, je tam bílá jako podtón a jsou to ty nejzářivější odstíny, které vlastně vůbec můžete najít. Nejsou příliš přírodní, jakoby nenajdete je v přírodě úplně běžně, když půjdete do lesa na vycházku, ale jsou to takové ty barvy, které najdete třeba na ptácích. Rajka, páv, jo, to jsou takové ty velmi, velmi výrazné. Tak, pojďme se podívat na rozdíl tady. No, ukážu vám, jako víte, béžová pro zimu je složitá, protože béžovou jako takovou zimní typ příliš ho nepodpoří, jelikož on radši tu bílou. Takže když si může vybrat ta zima, tak radši ten šatník postavit černá, bílá a výrazné barvy, než tam dávat tu béžovou. Ale jestliže jste typ, který miluje béžovou, tak pak jít do právě těch letních barviček, které mají ten šedý podtón, mají třeba ty stříbrné knoflíky, které tomu dají trošičku ten charakter té zimy, protože samozřejmě, že stříbrný kov patří mezi studené kovy a takové to teplé žluté zlato patří mezi teplé kovy. Existuje i zlato, které je trošičku víc do studená, takže je i studené a teplé zlato, ale obecně, když si představíme teplé zlato, klasické žluté, tak je to teplý kov. A když si představíme stříbro, tak je to studený kov. A dneska těch informací bylo hodně. Já vím, že za tak krátkou dobu je těžké to třeba ty informace jakoby pochopit. A my úplně na konci toho videa, tak ještě ukážeme, jak jsme se oblékli jako jara, jak jsme se oblékli jako léta, jak jsme se oblékli s Lidkou Jízítkou jako podzim a jak jsme se oblékli jako zimy. Takže používali jsme co nejvíce sleviček, aby to pro vás třeba bylo pro některé, když tam najdete ty velikosti fajn, mohli jste si třeba jako zimní typ koupit ty kousky. No a já se s vámi musím rozloučit, protože ten čas je neúprosný a já to prostě nemůžu mít hodinové, to byste nevydrželi ani vy a hlavně by nám to neschroupal ani pan YouTube, takže já jsem velmi ráda, že nás sledujete. Poodkryli jsme dneska pokličku, takhle jsme se podívali a zase ji zavřeme na týden a určitě se k tomu budeme vracet a já bych byla ráda, kdyby se nám podařilo udělat, až bude příhodná kolekce, tak jarní typ, jak ta kolekce vypadá, jak se to kombinuje, letní typ, podzimní typ a zimní typ. Mnoho lidí často inklinuje k tomu, že když je léto, nosí letní barvy, když je podzim, nosí podzimní barvy a když je zima, nosí zimní barvy. To úplně není pro ty vaše šatníky dobré, protože pochopme, že pak tam máte tohleto všecko takhle a vlastně se to nedá spolu kombinovat. Takže vysvětlíme si i tyto nešvary, i tyto chyby, co dělají zákaznice třeba na podzim, je to úplně typické, že jdou všichni do žluté a do oranžové nebo do těch tónů teplých, takže tudy ne.
ale na to máme ještě spoustu týdnů v tomto roce 2022. Berte to jako nástřel, berte to jako malou praktickou radu, možná vás to ponoukne k tomu jít k odborníkovi a nechat si vyhledat prostě svoje osobní barvy, nebo si uděláte takový dámský večírek a prostě zkusíte si zakrýt vlasy něčím neutrálně bílým a optimálním světlem denním, které bude, tak si poskoušíte u sebe, u obličeje ty barvy a hned přijdete na to, které jsou fajn a které ne, a s tím budete potom pracovat. Je to o vás, anebo jste si nás jen tak poslechli a poinspirovali se právě těmi modely. Já vám každopádně děkuji. Aktuálně na www.lagabriela.cz najdete všechny kousky, které jste viděli, a když je nenajdete a chcete, tak si o ně pište. Není vůbec žádný problém vám vystavit objednávku i mimo jakoby ten e-shop, samozřejmě přes ten systém, ale i když nemáme třeba k němu fotky a tak dále. Někdy se stane, že ne všechno je na e-shopu. Já vám velmi děkuji a příští čtvrtek na YouTube v 18.00 opět Móda bez muhla s La Gabrielou. You.